My si ukazovali záštity převážně ocelové. Teďka pošlu záštitu pravděpodobně z Joshu neboli z Hitachi. A to je zotovená z Shakudo, což je slitina mědi se zlatem, která vytváří takové krásné černé patiny. A povrch je puncován v tomhle případě v technice Ishime, což je rýškování. Zase je tam inlay, neboli takazogan z jiných kovů. Takže to je pěkná, velice kinko tsuba. Vložky jsou tady ze zlata, stříbra, mědi a Shakudo jiné barvy. Můj meč je Gendaito od Mejire Kanemichiho. Je to meč hotovný tak právě v období druhé světové války. A záštita, která na něm je, je ve stylu provincie Owari, ale je to práce školy Akasaka ze začátku 17. století. Je to vlastně taková jednoduchá, abstraktnější, prolamovaná záštita, která má náměty, když tak o tom uvažuju, které mají nějaký blahopřejný význam. Tady jsou takzvané Nusubi Karigane, to jsou divoké husy, které právě ta ochrana před těmi živelnými katastrofami. A tady je Hanabishi, to je vlastně květ stylizovaný do diamantové formy, ale protože je v kruhu, tak to pravděpodobně má vyjadřovat Hōchū, což je taková ta buddhistická perla omnipotence. Myslím, že to je záštita tak kolem poloviny 17. století. Zvolil jsem si ji z toho důvodu, že nějak mě chytla u srdce, ani nevím proč. A myslím, že samurajové ve starých dobách to řešili často velice obtížně. Tady je potom další krásná charakteristická záštita ve stylu provincie Higo. Tento typ záštit je charakteristický mimo jiné tím, že má často symetrické otvory hicu, často velkých a neobvyklých rozměrů, a dekor je karakusa, to jsou vlastně stylizované čínské traviny, zde vlastně provedené v technice plochého inleje, v tomto případě higozogan. Zase je to záštita s velice kvalitním železem, s velice dobrou patinou. My si musíme uvědomit jednu věc. Je tam určitý ekvivalent i u japonských mečů, ale v podstatě meče zhotovené v období Koto, to znamená před rokem 1600, mají větší individualitu a zajímavost použitého materiálu. Protože Japonsko bylo vlastně roztříštěno do spousty samostatných rozhádaných válčících knížectví a proto zhotovovali ocel a později meče a záštity z ní v každém knížectví individuálně vlastním způsobem z lokálních zdrojů železitých písků. Když pak v Japonsku zavládl mír, tak už nebylo zapotřebí zhotovovat ocel v oblastech, kde to bylo nevýhodné. Bylo výhodnější si koupit Izuha nebo Chigusa Hagane nebo ocel z dnešní prefektury Shimane, kde těch železitých písků satoecu bylo hodně. A materiál výchozí, ta ocel, už je taková jednotnější a bez zajímavosti, což se projevuje jak na mečových záštitách, tak samozřejmě i na mečích samotných. Ale máme třeba záštitu, která má nějaký populární design, se kterým se můžeme setkat v 16. století, ale víme, že to určitě není 16. století, protože to použité železo nemá kvality železa z 16. století. Samuraj mohl mít na jeden meč, díky tomu skladankovitému charakteru toho japonského meče, třeba 20 cup a obměňoval si je podle roční doby, podle příležitosti a podobně. Musíme si uvědomit naprosto zásadní vliv japonské poezie na japonskou kulturu. Je vlastně poezie ve formě tanka, později je renga, haiku a podobně, v sobě zahrnuje prvek kigo, neboli sezónnosti. Dejme tomu javorové listy, momiji symbolizují podzim, sakurový kvítek symbolizuje jaro, jelici, shika symbolizují zase podzim,
tam vlastně na každý měsíc je nějaký takovýhle přírodní prvek, který původně a priorně se nachází v té japonské přírodě a posteriorně byl pojat v té japonské poezii, kde vlastně původně se mohlo jednat o nějaký takový až jako magický, šamanský prvek, kdy ty nejstarší básně mohly nějakým způsobem korespondovat i s těmi šintoistickými modlitbami Norito. Pak samozřejmě tam přišel ten velice význačný vliv té čínské poezie, ale de facto námět sezónnosti je strašně častý na tom mečovém příslušenství. Je to určitá obdoba jako dezen na kimonech ženských, kdy dejme tomu, kdyby na podzim vyšla Japonka do společnosti v kimonu s motivem sakurových kvítků, tak jsou z toho všichni naprosto konsternováni, protože to je naprostý nesmysl. Tady je jedna ze záštit, které bych nějak řadil mezi své nejzamilovanější. Je to záštita ve stylu tebineri. Tebineri je terminus technicus z japonské keramiky a označuje se tak keramika, která je modelovaná z ruky, která není točená na kruhu. A proto je taková jako zprohýbaná. Alternativní výraz pro tento typ záštity je bakemono tsuba, neboli tsuba strašidlo, nebo yurei tsuba, tsuba přízrak. Ta tsuba vypadá strašidelně, ale v podstatě její dekor je jenom zprohýbaný a děravý povrch, ale ve skutečnosti je jako velice, velice esteticky silná. V japonské estetice jsou takové dva póly. Jedno je iki a jedno je yabo. Iki to znamená jako taková elegance a yabo to znamená taková buranská neelegance. Dostalo se mně příměru, když jsem se na to ptal, čímže to lze pochopit, že třeba existovala taková krabička Inro, lakovaná, která se nosila na osobní medikamenty, na osobní pečetítko, zavěšená z opasku oby, bylo to fixováno k opasku pomocí takové droboučké, často slonové řezbičky necké. A považovalo se za velice elegantní nosit ojime, neboli zadrhovadlo u toho Inro zhotovené z velké perly, což bylo neuvěřitelně drahé, velice luxusní. Nicméně, pokud by někdo nosil to Inro tak, aby ta perla byla vidět, tak by byl jabo, tak by byl buran. Ten elegantní člověk nosil to zadrhovadlo pod tím opaskem oby, že vidět nebylo. Nebo další příměr, vlastně takové ty japonské kabátky mají velice hezký dekor, který ovšem na té vnitřní hubové straně toho kabátu. Takže vlastně ten člověk měl dekor velice pěkný, ale nebyl vidět. Takže už to byla taková jako velice pokročilá forma estetiky, kdy lidé měli velice kvalitní věci, ale přitom je měli tak trošku pro vlastní potěšení a samozřejmě takhle byla definovaná ta varianta iki. Tady pak máme krásnou záštitu ve stylu Hyanjou Zogan. To vlastně je styl, který v Kyotu navazoval na záštity ve stylu Onin. Záštita je ještě velice stará. Jedná se o práci z 16. století, k čemuž poukazují třeba nestandardní formy těch otvorů hicu. Zase jsou tu různé náměty, momiji, list javorů. Potom tady je rodový znak klanu Takeda, tady je svastika manji, symbol dlouhého věku a podobně. Tohle je obrovsky zajímavá záštita ve stylu školy Umetada a je na ní evropský astroláb. V podstatě Japonsko bylo, jak jsme již předeslali, oproti západu izolováno, jen malá enkláva
Holanděnů mohla obchodovat přes umělý ostrovek Dejima u Nagasaki a přes umělý ostrovek Dejima do Japonska proudila západní vzdělanost, medicína, matematika a podobně přes evropské knihy. A tak se do Japonska dostal v podstatě i astroláb. Tady je potom ještě kompas. Je to velice vzácný námět a se záštitami, s tímto námětem se téměř nesetkáváme. Já jsem shodou okolností napsal knižku o cubách, o záštitách, když tak potom bude k zhlédnutí. A úplně nejkvalitnější záštity, které jsou zde prezentované v té knižce, tak vypadají strašně neokázale. Vůbec byste neřekli, že to jsou mistrovské kusy té nejvyšší úrovně, té nejvyšší japonské muzeální úrovně. Je tam takový trošičku už syndrom pekingské opery, že takovéto kusy docení jako jenom lidé, kteří tomu rozumí. A tady je další zajímavá výzdobná technika, o tom se říká, mukade, což znamená stonožka. Záštita je provrtaná, potom propletená drátkem. Tuto výzdobnou techniku pravděpodobně vymyslel vojevůdce Takeda Shingen z druhé půlky 16. století, který údajně, když byl stresovan před bitvou, tak si krátil čas tím, že drátkem proplétal takové ty prolamované sukašitsuby. A je to jedna z mnoha výzdobných technik, se kterými se na mečových záštitách setkáváme. To je zajímavá záštita ve stylu Namban. Namban, tak Japonci označovali Evropany, doslovně to znamená jižní barbaři, protože Portugalci připlouvali k Japonsku z jihu od svých filipínských držav. A původní design na tyto záštity mohl být dán prolamovanými koši těch portugalských a později španělských zvoncových rapírů. Ale samozřejmě tento design se dostal z Evropy do Číny a potom se zhotovoval v Číně. A v podstatě až do střední doby, až do 18. století, byli výrobci těchto mečových záštit často Číňané. Později se začali zhotovovat v Nagasaki, kde byla velká čínská enkláva. Tento pro Japonce trošku cizokrajný styl mečových záštit měli potom rádi lidé s nějakým specifickým vkusem, třeba mistři čajového obřadu. Když se podíváme na otvor na řap meče, tak vidíme, že je nestandardní otvaru. Tady je takový, většinou je takový to protáhlý na nakago, na řap toho japonského meče, a tady je ještě vnitř takový čtvereček. Což je určitě zase čínský vliv, protože čínské šavle dao měly řap v takovémto hranatém tvaru. A takže možná tato záštita mohla být zhotovena v Číně tak, aby se dala použít jak na čínský, tak na japonský meč. Tady je jedna hrozně strašně moc zajímavá vzácná záštita, která je z 18. nebo 19. století a která patřila nějakému Kakure Kirishitan, nějakému ukrytému křesťanovi. Po křesťanství bylo v podstatě od začátku 17. století v Japonsku ilegální a trestalo se smrtí, obzvláště po povstání v Šimabaře mezi lety 1637-1638, kdy vlastně ti povstalci byli z hůsta křesťanští, a když ten Šimabarský hrad padl, tak vlastně všichni jeho obyvatelé a obránci, kterých bylo 38 tisíc, byli na místě zmasakrováni. A přesto zůstala v Japonsku malá enkláva ukrytých křesťanů, kterým se říkalo Kakure Kirishitan, a kteří byli odhalováni pomocí praxe fumie, neboli šlapání na svaté obrázky nebo na kříž. A tito ukrytí křesťané tajně provozovali ty křesťanské rity a na předmětech, které používali, mývali často ukrytý nějaký symbol, třeba kříže. Měli třeba sošku Avalokiteshvary Kuan Yin a na to měli křížek a pak ji vnímali jako panenku Marii. A tady vlastně zdánlivě abstraktní prolamování ve formě nějakých oblak je formováno do podoby kříže, takže ten řemeslník, který to zhotoval, určitě musel vědět, proč to zhotovuje.